Tak, PSK, aby sme prošli pekne po gatu, tak zapijeme energitku, než tam skočíme, aby sme hned neválnuli. Začnem hidovat a jdem směrem doprava, ale musíme to mít vychytaný tak, aby nás oči nefukly. Takže jdem pěkně kolem stěn, snažit se být stále v hidu, když spirit kástí, počkat až do kásti a hydnout a zůstat v hidu. Dojdem pěkně na místo, odkud to začíná a je to 6 políček dolu. Tak pěkně. Jedno šikmo doprava. Ale bacha, bývá tam poison, nevím proč tam tentokrát není, nějaký bug asi. Pak jedno políčko rovně. Jedno zase pravo šikmo. Pak druhý, třetí. A půjdeme směrem ke gatě. Schováme se za ten stůl, aby spirit na nás neviděl. A vyprovokujeme ty oči proti sobě. Je tam piču, vůbec se to nedaří, chce to i temi. Pak to třetí oko, po tím co zůstane samozřejmě. Kapiča mě píše. Tak, a oko je mrtvý. A to třetí oko, co zůstane, provokneme na toho druida. Ale musíme být trpěliví, protože ten druid je píča a furt tam, kde si chodí, vole, a spozí tam. Málo kdy se ukáže na obrazovce. Ještě když to furt fizuje, vole, tak to je tak na 2 facky. No, píčo, ztratil se buzerant. Tady máš šup. A když nás to odjídne, tak Ara hned za stůl schovat, ať na nás ten spirit nemůže kastit. Čurák, vole, furt hází ty elementály, pičus. Že by to furt nešlo. Tady se zmrdé, tady máš. Jo, provokace se povedla, ale ještě se ujistíme, že to oko na něho vidělo. Tak se podíváme, jestli po ním skáče. Jo, jde po ním, tak můžeme pokračovat v cestě, skočíme mezi hady, hydnem. Pomaličku jdem. Tady bude náš šlapka na paru. Takže si hodíme šipešku. Šup. Hned do hydu pěkně. A jdem kolem tak zmrdu. Ty invis oči, jak jsou tehly zádu, tak provokneme na něho, ale musí to být prostě strašná akce, protože mezi dvoma druidama, kteří dávají pětky jak piča, což na to je dobrá ta energitka, aby vám nedali IKčko, tak vždycky musíte, vole, jedno oko provoknout a ty z dolu, aby vás když tak se střelil jenom ten jeden. Protože když budete stát uprostřed jak čuráci, tak vás se střelil pěkně oba dva na nás. No a jsem dostal pěkný bukage, takže začnu bandit. Hlavně se nesnažit provoknout ty oči v té uličce, protože to když provokujete a to oko vás zatakne, tak hned jde, že, a je to v piči celý. Je ta píča, ale tady ty oči se vůbec nedaří, jo. Asi by to chtělo i tam i. Aspoň nějaký suksy napravo. Vybandíme, protože kdyby jsme vylezli z hidu, tak zase vole druid nás sklepe. Šup, rovna Lizarda. Tak se to nepovede, že je to vyjebaný. Piča, vole. Ty stoly nahoře taky můžou fungovat jako překážka, za kterou se můžeme schovat. To jsem vymyslel já, a to nikdo jiný nemá koule. Je tam piču, vůbec to nejde, vole. To je to pořádné trpělivosti. Vyjebaní druidi, vole. Tady máš ty pičo, no. No pičo, furt nic, vole. To je fakt jebat toto. Nezapomeňte být stále v hidu, jakmile to napíše provokování se nepovedlo hned hidovat. Než vás to pičo zestřelí. Šup, pravo. Schovat. Už za oba dva čuráci, vole. Buzeranti. Schovat, piča, hydnout, vole, čekat jako kot. Spíčený oči, vole, to mě tady to chybělo.
Povedlo se, hustý. Teď mě se střelí. Jsem dostal, hydno hned. Vybandí tak čurák, vole. Je to celkem o držku. Ale ten verit za těch 5K samozřejmě stojí. No, tak to je. Bandíme. A stojím tam jak piča, vole. A teď piča se dívá, tak mě to odhydlo. Zase tam nějaká piča dala, vole, dlažku na to, na odhydnutí, vole. Jsou fakt jaký čuráci ty GMK, vole. Není možný, hlavně když skočí, tak tam nesmrtkám na začátku. Tak tam, vole, nahoře v rohu nášlapka pičo na detek, vole, fakt vypučený. Jediný místo, kde se dá před něma schovat a tam je nášlapka. Fakt, vole, piču si to vymýšleli. No, pojebaní druidi, vole, zase tady pičo snažil něco, co neuměl. No, provoknutého kokota už konečně. Píčený oko, vole, ještě že nejídlo. To by byla má smrt. Odběhnem, poukat se povedlo. Čuráci. Civilizárny zmrdaný. Jo, je provokle píčus. Dostal jsem strašně sady hit. Jo, že to v klidečku, pěkně, očičko umře, půjdu pěkně do piče. Body o oko, to je klideček. Teďka rychle pro tu sochu. Ty dvě oči blud, co jsou tady, tak ty tam většinou nebývají. Asi, vole, dlouho jsem to tam pičoval, tak se respawnuli. No a stejně provokovat je nemá cenu, byste akorát valnuli. Takže musíte prostě být skilla jak cip a vyhydovat si to, víte, jak prostě mezi očičkama, klasika. Poklikáte sochu a běžíte za tím čurákem. Hlavně ho nejeďte jako normálně, protože on vám dá kritika za 3/4 a úplně má jakýsi, vole, nový pičoviny. Prostě jenom vyjdu, si má, vole, a bodat jak piča, sice, vole, většinu ran odrazí, ale za těch 14% mu to dává. Třeba nějak někdo má větší level, tak mu dá i za víc, vole. Víš jak. No, pičo odrazil, vole. Zmrdeček jeden zasrané. Tady máš ty pičo. Ještě. Zase odrazil ta piča, ale jsem dostal kritika. Přes půlek víno. Je to sranda, no, toto už je pak lehký. No, jak hodí to Bezmon Energaman, vole, tak to je pěkná píča pak. Dává vysok nějaký extra rany a je extra rychlej a je to extra píča. No, píčo, všechny, vole, šupiny absorbují, vole, jsou creepem, vole, vypatlanej. Hlavně s tím nechodí nikam do píče. No, zás píče za 3/4, skoro. Pak píča. No, píčo, tuhý, že, vole, XP doma, projdem gato. Máme XP a můžeme mít dom.